وحشتني، يعني سيدي عم تهضر إذا أنا سكت بودا فيديو بونا تاتش سما بسادي ناتشن تبي ما بس يوتيوبرو نعم يعني نتو بشي مبودو أنا مش مزاتش يعني عم جاجو تايت سما سمزري يسيش تبكي مشاها أطيادي نعودي ما وشير الكاميرا الكاميرا سكرة تو يا واسكو Jo, už mám 300 tisíc odběratelů. To je hustý. Já chci natočit něco na YouTube. Jo, chtěla bych, aby se natáčel se mnou. No to znám v žádném případě, kdo se postará o děti. Můžeš to natáčet. No jo, prosím tě. Čau lidi, tady Emily. Sekra, ještě spí, tak to i zbudím, chci natáčet. Sekra, tě neruším, tak vstávej a jdu natáčet. A proč jako? Protože chci, aby se mohla natáčet. Já chci spát, nech mě napokojím. Co si to dovoluješ? Co to je za drzost? Já se zblázním, já se stále zblázním. Dobře, jdu natáčet tak či tak. Čau, kámoši, já vás vítám u tohoto videa. A o co tady dnes půjde? Budu jíst japonské a čínské smíchané sladkosti. Budou to už ofusané žvejkačky a bude to hodně zvláštní. A už se těším. Hlavně to máme zkoušet, jo, to je varování. Protože ty jsou ofusané, ale já myslím, že to dokážu. Sekra, co to tady děláš? Hej, já natáčím na YouTube, rušíš mě. Oh, sorry. Proč mě vyrušila v půlce? Protože nebudeš jíst na to fustaný sladkosti? To víš, že budu a proč by jsem nejedla. Jak myslíš? Hej, musím začít znova. To je hezké ráno. Jo, já jsem si krkla. A ne, budu snídat. Budu snad vešel kolem. Hotovo, je to hezký. A teď jenom natáčet. Zvuknu kamerku. Ahoj lidi, tady vás vítám na svém kanále Sony and B. B tady dneska nebude, budu tady jenom já Sony. Ale myslím, že se brzo setkáme i s B, protože B je teď nemocná a zvrací. Takže jsem se dneska rozhodla, že ji pozdravíme na mém kanále. Ahoj B, vítá tě Sony a příště, až bude zdravá, můžeš se mnou natočit, jaké video jen budeš chtít. Ahoj. No a můžeme pokračovat ve videu. A jak se dneska máte? Já výborně a dejte like. Děti, jak vám chutná poslední daně? Jste nějaký YouTube? Co? YouTube? Vy na YouTube jsou super kanály. Aha, dobře, no. A na jaký tam koukáte YouTubery? Tatínku. Sorry, já snídaně nevím. Tak toho nech. Já koukám na Fizzyho, na Kariho a na... Leku Fran, Stefanu a Simu a Aďu. A všichni odepírá. Aha. Tak to se mi zdá, že jsou taky dobrý YouTubeři. Taky se mi to zdá. Jdu je sledovat. Doufám, že jste aspoň na sekundu poznali, že takhle se nějaký youtuberi chovají, ale je to superový. A mně se líbí, když jsou takhle jako ahoj, jak se máte, dejte like, to se mi na tom nejvíc líbí. A co byste udělali za tip vy? Možná vyjde i dvojka, pokud tohle to video dostane 15 lajků, udělám i druhý díl. Ale bude to ještě lepší díl, napadl mě teď takový nápad. Když je dáte, natočím ho na jiném místě a ještě si tam budu povídat o dalších youtuberech a nebudu o nich mluvit ošklivě, ale hezky. A ahoj, a do příštího videa, čus, možná vyjde ještě odpoledne.